Za Kačenku. Kde je Kačkač? Tady máš Kačenku. Dej Kačenku. Dáš malince Kačenku? A jsi kvak, kvak. A dej mi kvak, kvak. Řekni dej. Bu, ano. A řekni dej. Tamarko, dej, na. Na. A dej. Dej, ano. A na. Kvak, kvak, na. Kvak, kvak, kvak. A dej. Dej, ano, děkuju. A udělej pápa. Pápa. Zase si. Tak pojď, ťapi, ťapi, a jsi tady, viď.